Ahoj, tady je Gravifoton a vítám vás u dalšího unboxingu. Rok se sešel s rokem a je tady další čas na upgrade mé počítačové sestavy. A jak vidíte, mám tady připravené celkem 4 kousky, na které se podíváme, které si otevřeme a aspoň v rychlosti si řekneme, proč jsem si je vlastně vybral. A čím začnu, tím nejdůležitějším. Zatím dám stranou tyhle ty části a nechám si zde základní desku. Základní desku, jak si můžete povšimnout, je tedy pro procesory AMD Ryzen, znamená to, že zůstávám věrný AMD. Minule, když jsme se tady takhle potkávali, tak jsem přecházel z Intelu na AMDčko. AMD stále zůstává na, řekněme, dobré úrovni a proto zůstávám taky u AMD. Tentokrát ale jsem byl nucen vybrat si jinou základní desku od jiného výrobce a přešel jsem tady na Gigabyte. Když se podíváte, je to tedy X670E Aorus Master. Je určená pro AMD socket AM5, tedy poslední verzi socketu. A tahle ta deska vlastně je už docela staršího data, ale splňovala moje požadavky. Když se podíváme tady úplně na obráceně na tu zadní stranu, kromě toho, že tam máme podporu PCI 5 portů, máme tam několik M2 slotů, tak hlavně to, co tady vlastně asi hned tak vidět není, ale mohli bychom to někde najít, tak máme tady celkem 6 SATA portů. A to už je dneska docela problém sehnat. Já stále mám docela velkou skříň, mám velké množství disků, které mám stále připojené a proto jsem potřeboval něco, co mi to pokryje. I těch 6 je vlastně málo a budu tam muset dát tu doplňkovou kartu, kterou už teď vlastně mám v té stávající sestavě. No a podíváme se na to, já jsem to už během přepravy částečně odstranil, takže můžeme přímo otvírat a podívat se, jak tahle ta základní deska vypadá a jakým způsobem ji vlastně vyndat. A už to vidím, tak na začátek možná dám stranou vlastní desku, podíváme se, s čím je to doručeno. Jsou tady opět nálepky, jak bývá už zvykem u výrobců. Máme tady vícejazyčný instalační návod a máme tady takovou velice krátkou příručku, která nás vlastně odkazuje na websiteu, na tedy stránky, kde asi se toho můžeme dozvědět víc. A pak je tady tahle ta tvrdá nálepka a vypadá. A není to ještě všechno, máme tady další vrstvu a tam se nachází ještě další doplňky. V první řadě je tady anténa, ano, tahle deska má Wi-Fi, já jsem v podstatě ani Wi-Fi nepotřeboval, ale bohužel deska, která by měla větší počet SATA portů a bez Wi-Fi, tak taková nebyla. Dneska už není v nabídce, máme tady nějaké napájení a kabely k diskům, máme tady něco na organizaci kabeláže, pak jsou tady doplňující šroubky, pravděpodobně k té Wi-Fi, zase další kabely a napájení. Takže je to v celku takové nepříliš rozsáhlé doplňkové vybavení. Já se to tam dám zpátky. Stejně tak tam možná hodím tedy i tady tu papírovou dodávku a pojďme se podívat tedy blíž na tu vlastní desku. Teď je pěkně krytá tím plastovým obalem, ale to nějakým způsobem vyřešíme velice opatrně oleje.
docela dost drahá věc, nerad bych ji rozbil. A pojďme ji vysvobodit. Ano. A velice opatrně položím tady na stůl. Čeho jste si možná teď, když se na ní můžete podívat, v celku všimli, tak má trochu neobvyklý poměr stran, protože já jsem tady poprvé ve svém životě si pořídil desku, základní desku nikoli ve formátu ATX, ale EATX, tedy Extended, kde je o několik centimetrů, možná 2 cm, centimetru a půl, nevím přesně, vlastně širší. Takže samou o sobě to nic moc neznamená, ale hlavně musíte mít tedy skříň, do které se taková deska vejde, což já naštěstí mám. A když se na to podíváme, tak je to v podstatě takové klasické rozmístění. Tady máme vlastně nějaká chlazení, máme tady hlavní, tedy externí konektivitu, procesor, paměti, napájení, pak jsou tady SATA, ano, tady vlastně, jestli dobře vidím, tak je tam celkem 6 tedy těch portů, potom další konektivita USB a někde tady by, ano, tady by mělo být, jaká je to revize, a to je docela dost podstatné, protože tahle ta deska je už staršího data a v revizi 1 měla některé potíže, které se musely řešit tím, že se třeba využívaly nebo nevyužívaly některé sloty nebo některé kombinace slotů, případně tam muselo být několik tedy firmwareových updateů, ale revize 1.1 je prý stabilní, už odzkoušená a já doufám, že taková opravdu bude, až já ji tedy zprovozním. A jsem velice rád, že je to opravdu už ta nová revize. Když se ještě podíváme tedy velmi opatrně, tak já to možná otočím. Vydržte, ať to vidíme správně podle nápisu. Tak co se týče právě té externí konektivity, co mě docela překvapilo, bylo to, že obvykle tady míváte celkem 5 nebo 6 možná jacků konektorů, ale tady máme jenom line a mikrofon, tedy nic víc. A potom jsou tady ještě interní, které můžete vyvést právě na skříň, kterou máte. Jinak počet USB portů je docela značný, nicméně jsou tam celkem vlastně 4 různé varianty. To znamená od USB klasického, tedy Ačkový konektor, pak po Cčkové a tady jsou 3 různé rychlosti. Takže určitě se mi to bude hodit. No a tady samozřejmě jsou pak výstupy na tedy anténu Wi-Fi. Jinak deska podporuje i procesory s integrovanou grafikou a proto tady má i výstupy. No a když se podíváme ze spoda, tak pod tím procesorovým úchytem tak máme takovýhle krásný backplate, který dál odvádí tedy teplo. A to se bude určitě hodit a z hlediska stability celé desky a celé sestavy to bude tedy velice důležité. Jinak, když už se bavíme o odvádění tepla, tak vidíte, že jsou tady kryty, které ale slouží zároveň tedy jako heat pipy de facto na vlastní M2 tedy disky, nebo sloty pro M2 disky a tady máme chlazení. Tak podíváme se dál. A teď budeme pokračovat procesorem, protože do téhleté nové desky dáme i nový procesor. A doufám, že to bude dostatečně vidět. To, co je tady napsáno, AMD Ryzen 7 9800X3D, tedy v současnosti špičkový herní procesor, který má větší tedy paměť a dosahuje velice úctyhodných výkonů. Já doufám, že se mi to projeví i na hraní Arku, nebo zejména. Ale samozřejmě nejenom to.
Jak je vidět, tak procesor je stále ještě tady s přelepem a já se teď musím podívat vlastně, kudy je to nutné rozříznout. Tenhle procesor se dodává samozřejmě už jenom samostatně, bez chladiče, protože tohle se musí chladit něčím pořádným a zpravidla lidé, kteří si takovéto procesory kupují, tak dávají na to vlastní chladič. A takhle malé je tedy srdce celé sestavy, které bude tedy umístěno do té nové desky. Takže nádhera, musím říct, má to tady vlastně ten kryt zajímavé, to jsem ještě neviděl vlastně naživo. No a kromě vlastního procesoru je tady ještě několik věcí. Jednak tady opět se můžu připojit k rudému týmu a je tady nějaká krátké povídání, certifikát autenticity, takže já doufám, že opravdu mám tedy autentický procesor AMD Ryzen 7 9800X 3D. A tady asi už si nic moc víc neukážem, tak přejdeme dál. A jak jsem říkal, tedy na procesor je potřeba dát pořádný chladič. A i minulé jsem tedy zvolil značku Noctua. Teď jsme pokročili na NHD15S. Uvidíme, jak přesně bude vypadat, nebo respektive já to tuším, ale vám se to pokusím teď jak si ukázat. Celá ta bedínka je docela těžká a já se nemůžu dostat dovnitř. Zajímavé. Už to trhám. V čem je problém? Nevím, ale nakonec se to povedlo. Tak. A jak už bývá zvykem u této firmy, tak tady máme prostě accessories, tedy doplňky. A pojďme se na to podívat. Já tohle zatím odsunu dozadu. A klasika. Jednak je tady, že to podporuje jak Intel, tak tedy AMD. A máme zde velice důležité, máme tady pastu, která se tedy použije na to, aby přiléhala procesoru a ten přiléhal na vlastní chladič a odváděl tak tedy to teplo. Máme tady propojení, to bude na vlastní větráček. Máme tady i takovou nálepku se značkou, s logem, montážní šroubky, distanční válečky a zdaleka ne všechno použiju, protože obvykle to bývá tak, že část je pro tedy platformu AMD a tady vidíte AMD Parts a část je pro Intel a možná je nějaká část společná, to se ještě uvidí. Každopádně vypadá, že nám tady nic důležitého scházet nebude, takže tohle teď zavřu a koukneme se na ten zbytek. Dávám stranou, přitahuji k sobě blíž a já si myslím, že tady opět je nutné malinko si pomoci nakloněním. Ano, to je jenom výstuž a teď už se pomalinku dostáváme dovnitř, dostáváme se k tomu cennému obsahu, kde pak se to otvírá tady. Zase, když to člověk dělá jednou za kolik let, tak už se nepamatuje, jak to přesně bylo naskládané. Ajajaj, teď už jsem si tady sundal kryt, to jsem nechtěl. Dobře, pokračujeme
otvírání. A teď se nám to tady rozevře. Tak. No a my se můžeme podívat vlastně, jak je to řešené. Takže tento chladič oproti tomu mému předchozímu je obohacen o vlastně tady to druhé žebroví. Já jsem měl původně tedy chladič, kde byly jedny žebra a jeden větrák a teď máme z obou stran. A když se na to podíváme, tak tady je krásně to, co nechci pošahat, co bych měl zase zakrýt, tak tedy ta styčná plocha, kam přijde tedy ta tmelící pasta a bude přiléhat na procesor. A zase není to tak těžké, jak jsem se obával, když jsem to rozbaloval, takže řekl bych, že by to mělo vydržet, doufám, i když logicky je to o něco těžší, než byl ten předchozí model, protože ten byl trošku ve svých rozměrech střídnější. A konečně, abych také se připravil na budoucnost, tak jsem se rozhodl, že si pořídím nový zdroj. A možná vám je to trošku povědomé, protože ten obrázek, já se podívám, jestli tady nemáme to ještě jinak, tak je velice podobný tomu zdroji, který jsem si kupoval dříve. A to byl tedy zdroj, který byl 750 bez XK, nicméně vlastně z této série. Je to od Corsairu, už to podporuje ATX 3.1 a je to stejně jako byla tady RM750 modulární design, to znamená, máme zde tedy vlastně tyto konektory a samostatně se k tomu dodávají kabely a můžete si vybrat, jak to přesně propojíte. To, co propojovat nepotřebujete, ani nemusíte. Já to teď se pokusím zbavit aspoň tohoto plastového obalu. Tak. A můžeme se podívat dovnitř. Musím říct, že tato krabička je tedy ještě těžší, a to dost, než je tedy krabička s chladičem. A nemůžeme se divit, protože máme tady to, o čem jsem mluvil, to znamená samostatně dodanou kabeláž, veškeré potřebné věci pro napájení moderní desky na úrovni, takže ani to nebudu všechno vyndavat a podíváme se hlavně tedy nechce, tak podíváme se na vlastní zdroj a ten je tedy takhle pěkně zabalený. Asi nebudu se s tím párat. Pěkně vyřešený. A oproti standardnímu zdroji tady je něco navíc. A na to se asi podíváme ještě, co nám o tom říká vlastně ten obal. Jinak je to opět vysoce kvalitní zdroj, který má vysokou efektivitu. To bude vidět právě i na tom obalu. A je tady takový krásně velký rozměrný větrák. A zde máme tedy krásně rozepsané, k čemu všemu se to má připojovat. Tady docela dobře udělaný popis. A když se vrátím tedy k té krabici, ta nám prozradí mnohé, tak pojďme se mrknout. Já to možná pro tuhle chvíli zavřu. A na co já jsem osobně tedy velice zvědavý, je věc, která má toto logo Zero RPM Mode. To znamená, tento zdroj by měl ten velký větrák, který sám o sobě bude relativně tichý, tak umět ho vypnout, pokud odběr nepřesáhne nějakou úroveň. A to je právě zakreslené tady na
tomto grafu, kde říká, že asi tak do kolika, nevím, vypadá to, že kolem 400 W při tedy odběru kolem 400 W, tak se teprve začne zapínat ten větrák a podle toho tedy postupně tady narůstá ta hlučnost, jak se zvyšují tedy otáčky. A já jsem velice zvědavý, jak to bude za standardních okolností, kdy nebudu třeba hrát hru a budu jenom přímo v prostředí. Bylo by úplně optimální, kdyby v tom okamžiku ten tedy větrák byl vypnutý. Uvidíme, jak to bude fungovat v reálu. A když jsem se bavil o tom, že je tady něco navíc, tak tímhle se dají ještě nějakým způsobem regulovat otáčky, což si budu muset tedy samozřejmě nastudovat. Děkuji tímto za pozornost. Doufám, že velice brzy se mi povede tedy vlastní rozběhnutí nového upgradeovaného stroje a že si budu moct užít jeho výkonu zase ve hře Ark Survival Ascended. Pokud máte nějaké dotazy ke komponentám, které jste tady viděli tady rozbalovat, pokud vás zajímá, proč jsem je vybral, nebo máte nějaké připomínky nebo dobré rady, napište mi do diskuze, dejte mi like, přihlašte se k odběru tohoto kanálu, popřípadě staňte se členy a zase někdy, ale už u arkového videa. Na viděnou.